vidějí to všichni ostatní, nebo dotyční vidí jenom ten jeden? My vidíme jenom teďkom program. Jo, super, tak fajn. Tak jo, já jsem Petr Neumayer z Florbal Chomutov, představím několik top projektů, které jsme tady v klubu dělali. Detailně se rozmluvím trošičku jenom o tom jedním, ale chci vám říct jenom pár pro inspiraci, pár dalších, ale chce minutku okomentuju každý ten projekt. Slibuju, že nebudu dlouhý, protože mám další webinář za půl hodinky. Tak, jdeme na to. Ve Florbal Chomutov mám na starosti metodický úsek, nějaký vzdělávání trenérů a hráčů a spadály po mně nebo do mého úseku i nějaký projekty, který jsme tady rozjížděli někdy na podzim, když to celé všechno jako začalo v září, nás pustili a pak nás stopli. Takže jsme jich dělali několik. Dávali jsme si pozor na jednu věc a to, aby jsme těch projektů neměli hodně v rámci nějakého krátkého úseku, protože potom to přináší ze zkušenosti z jiných klubů, kde se bavím, tak to, že ta účast potom není úplně tak hezká, jak by si třeba představovali. Takže my jsme dali nějaký projekt, ten běžel třeba týden jsme nechali volno a pak jsme dali další. Oproti klukům, kteří budou přednášet, tak my jsme šli cílem pouze do, jakoby v podstatě do svých řad, to znamená ani jeden projekt není, že bychom ho dělali úplně i pro veřejnost, ale určitě příště, nebo doufám, že žádný příště nebude, ale kdyby náhodou, tak příště promyslíme i pro veřejnost. Když tady představím těch 8 pro děti, tak Kahoot Liga. Upřímně, zde jsme se trošku inspirovali českým florbalem, který pořádal takový ty online Kahoot kvízy, takže jsme si zakoupili licenci a vymýšleli jsme si potom otázky hlavně o klubu, aby ty lidi se trošku dozvěděli něco více o nás a vedli jsme jakousi ligu. Vyhlásili jsme prostě, že bude třeba 6 kvízů, každý trenér si dával ty otázky pro tu svoji danou kategorii a nějaký způsobem jsme ten program, on započítá body, rychlost odpovědí a tak dále a potom jsme si jenom vedli nějakou tabulku těch bodů, vyhlásili jsme druhý kvíz, dalších 15 otázek, nechali jsme 3 dny na odpovědi a ten program vám to všechno krásně jako eviduje. No a po těch 6-7 kvízech jsme vyhlásili potom tu ligu, tu Kahoot ligu a rozdávali jsme samozřejmě ceny v rámci fanshopu. Veškeré ty projekty, které by vás třeba zaujaly, tak potom dostáváte i kontakty na nás, takže pak se můžu rozmluvit více třeba, kdyby vás něco zaujalo z těch 8 projektů. Co se týká XPS, tak úplně to asi netřeba tolik představovat. Já si myslím, že tenhle program už je profláklej. My jsme ho využili pro tréninky už od mladších žáků, takže ten přišel vhod. Využívali jsme ho, dlouho jsme přemýšleli, jestli ty mladší žáci ten program pochopí, ale on vlastně z té druhé strany není tak složité jako pro nás, pro trenéry. To znamená, ty hráči u mladší žáci v telefonu, v aplikaci, strašně jednoduchá věc, mají tam jenom kalendář, naučili jsme je v tom pracovat, jak si ten trénink vyhledají a jak mají číst ty parametry těch kondičních tréninků, protože samozřejmě do XPS jsme dávali ty kondiční věci, když trénovali sami. A také jsme jim tam nahráli ty videa, co natočil kdysi Tatran a jsou volně přístupný v tom XPSku s Freejou, nějakých asi 250 různých cvičení, to jsme jim prostě nahráli do toho XPS a oni si mohli s míčkem kdykoliv něco dělat. My jsme jim nedávali žádný extra mega výzvy nějak celoklubově, protože těch bylo strašně moc, každý se mohl různě inspirovat jinde a spíš jsme jim dali tady hordu cvičení a ty borci to nějakým způsobem v tom pracovali. Takže vůbec se nebát to XPSko od mladších žáků. Pak jsme měli Borec Pokec. Tady to byla vlastně online debata na bázi nějakého pokecu. Plně já jsem tam jako moderátor měl cílený otázky s top hráčema. Měli jsme Filipa Langra, měli jsme i z jiných sportů. A ty hráči vlastně cíleně vyprávěli o svých začátcích, jak prostě trénovali třeba víc, než bylo dáno
trenérem, jak přistupovali k tomu všemu a byla to jako zajímavá taková debata. Snažili jsme se i o top úplně osobnosti, které se úplně jako nepovedly, protože prostě neodpovídají. Chtěl jsem jen tak pro zajímavost i Vémolu jsem kontaktoval. Kontaktoval jsem Alexe Krále, který třeba komunikuje, ale nenašli jsme ještě část. Kontaktoval jsem Součka do Anglie, ale to už byly moc velký mety. Ale v těch našich kruzích florbalových, jako je Juhič a tak dále, tak určitě jsou k tomu nákloní. No a ty borci, ty děti potom měli jakový ty své otázky na ně a bylo to pro ně jako fajn je vidět takhle aspoň online ty hráče, o kterých jenom v podstatě jako slyšej. Takže to byl borec pokec. Trenérská výzva, někteří trenéři, hlavně pro ty nejmenší jsme dělali trenérskou výzvu, ale ne asi takovou jako ta klasika, že něco dělají s míčkem, ale byly to takový ptákoviny, my jsme to jako nazvali bláznivá výzva, dovednostní úkoly, má nevím, panenky s toaletním s ponožkama, jo, na florbalce s balíčkem ponožek, nebo pyramida z toaletních papírů, 4 metry si odkrokovali a stříleli, měli to třeba 10 pokusů a kolikrát schodili nějaký tu pyramidu a tak dále, třeba na čas, pak to video poslali a trenér si to nějak vyhodnotil, takže těch různých blbostí, neflorbalových, jenom fakt jako pro zábavu, si ty trenéři vymýšleli mega, takže máme i sbírku, kdyby někdo chtěl pro nějakou inspiraci. Typ liga na bázi Google dotazníků, zase je časově, jako jsme se snažili, aby to nebylo pro nás úplně jako náročný, to znamená typ ligu jsme vytvořili obyčejnou v Google Forms, naházeli jsme tam zápasy Superligy a prostě hráči typovali jedna remíza, dvojka, jo, a dali jsme tam potom jako super trefu, že jsme vybrali ten jeden zápas z toho kola a nějakým způsobem oni typovali, no a vedli jsme zase jako ligu. Vyhlásili jsme třeba 10 kol, takže oni typovali, my jsme to zase evidovali za jeden správný typ, jeden bod, za tu super trefu třeba 5 bodů, jo, nebo jsme udělali to, že když někdo trefil celý tiket, jak se říká, všech zápasů správně, tak měl bonus třeba 5 bodů. No a zase vedli jsme prostě ligu, hodně jsme se snažili to brát jako soutěžně, takže samý ligy jsme dělali, že to bylo jako dlouhodobý a tak dále. No a zase nějaký věci z fančepu. Cesta za Ačkem, to je takový nedodělek, tak jsem se musel trošku zasmát, protože Tatran s tím vyšel nedávno asi 2 dny zpátky. To znamená, je to nějaká turistická akce, kde teď je taky takový boom, že vy dáte nějakou mapu. Pardon, vypnu si tady jenom Messenger, tak, že jim dáte nějakou mapu, oni někam jdou a něco sbírají nebo plní nějaký úkoly. My jsme to udělali tak, že jsme dávali QR kódy, aby nám to nikdo neničil, nějaký velký cedule, otázky, tak jsme udělali malinký QR kódy, nalepilovali jsme to někam pod lavičku nebo na stožár a tak dále. Ty lidi si toho moc, jak je to malý, nevšímají. Hráči si ten QR kód načetli, vyjela jim nějaká otázka a plnil nějaký úkol. No a na konci potom vlastně za odměnu sbírali kartičky hráče z A týmu. Bylo to pouze pro jednu kategorii, zkoušeli jsme to, měli jsme tam strašně moc chyb, takže jsme ještě vychytávali, uzavřeli jsme to zatím a hodně to vypilujeme a budeme to používat potom v létě, v červenci, kde je takový hluchý období, tak to znova rozjedeme a budou sbírat vlastně kartičky A týmu a budou sestavovat ten novej A tým, který vlastně bude pro tu novou sezónu a je to takový obzvláštnění. Jinak ty turistické věci se nám strašně líbily a musím zde upřímně říct, že vlastně, když jsem to slyšel poprvé od kluků z Volves, tak ty nás jako tím hodně inspirovali. A kluci o tom budou pak mluvit po mně. Tak, co se týká Instaden, tak to jsme dávali, že hráči, zase nějaký komunikativní mladší žák až veš, Instastoryčka, který dneska frčej, takže jsme tam dávali jako ten den, jak vypadá toho hráče, takže jsme mu dali přístup a heslo na klubový Instagram a on tam prostě posílal takový ty fotky a já tomu moc neholduju, takže, ale asi víte, o co jde. A pak jsme se tady dohodli, že uděláme i my trenéři, tady vlastně je nás
nějakých 6 tady v kanceláři a že bychom tím holdovali, se říct nedá, takže to byla taková i pro nás zvláštnost a hlavně ty lidi na ty trenéry, v tom byl dobrý ohlas, protože jsme se snažili samozřejmě nějakým způsobem vtipně. Lukáš Pekárek, jestli znáte, ten dal třeba, že schodil už 2 kila, jo, že trénuje a měl tam fotku, jak schazuje 2 kila ze stolu, jako papírovku, bankovku, takže takovýhle jako vtipný instadny. No a poslední, a o tom se tady rozmluvíme trošku více, je tedy švihadlová liga. Tady potom klasický projekty, jako je interní vzdělávání, to není nic extra, webináře, hlavně pro hráče, nedělali jsme ani tak pro trenéry, těch je od českého florbalu fůra, ale vzdělávali jsme trošku hráče nějakýma tématama. Potom online protažení jsme dělali chvilinčku, asi měsíc, že se na jednou týdně se připojili a naše fyzioterapeutka pro mládež speciálně, tak se tam s nima protahovala. Do online posilování s kondičním trenérem máme do dneška, máme to každý úterý pro kategorii starší žáci, dorost, junioři, takže mají tam i nějakou kondiční sféru toho online, to teď budeme upouštět, protože už se tak nějak může ven. Rozhovory s trenéry jsme dělali, nějaký potom týdenní derby, to znamená, to bylo prostě, to je ta fotka dole, klasický video meeting, zaplatili jsme si GoTo meeting aplikaci a nějakým způsobem ty trenéři, hlavně malých dětí, se setkávali s těma dětma a v podstatě tam nebyl žádný cíl nebo něco, nějaký webinář to nebyl, bylo to jenom, že si tam pokecali, někdy to trvalo 15 minut, někdy 35 minut podle toho, jak ty děcka mluvili, a jenom si to byly taky ty týdenní derby, jenom aby se prostě věděli s tím trenérem. No a poslední, tak byly ty videovýzvy dovednostních úkolů, tak to je zase jenom taková klasika, že ten hráč Ačka udělal nějaký dovednostní úkol a dal to, ale to jsme měli jenom pro elevy a pro přípravku, protože jak jsem říkal, ty horní kategorie, těm jsme tam naházeli ty XPS-kový videa. Takže to jsou jenom takový přehled ještě klasických projektů. Já se pomaličku dostanu krátce k té švihadlové lize. Samozřejmě tohle jsme dělali někdy v listopadu, mám dojem, takže teď už je to trošku ohraná hra, ty švihadla, ale přece jenom každý ten klub si zvolil nějak jinak ty pravidla. Takže my jsme šli samozřejmě do nějaký kondiční složky, chtěli jsme švihadlo, jsme si říkali, že má každý, u nás to je dokonce i povinnost to mít na tréninku, takže eventuálně nikdo neměl, tak je to nákup za 50 korun. Chtěli jsme tam opět zachovat soutěžní aspekt, takže jsme udělali play-off, k tomu se dostanu. Chtěli jsme nějaký týmový duch, aby jako pospolu sčítali se jako tým a ne jako jednotlivci, takže jsme to udělali týmově. Hodně jsme cílili na to, že jsme věděli, tím, že to používáme na tom tréninku, že ty hráči moc v dnešní době neumí skákat tak, jak bychom si asi my trenéři představovali, a naším cílem bylo schválně jim to dát, aby prostě se naučili skákat a nebo se aspoň zlepšili. Což se velmi jako potvrdilo. No a trenérské probuzení jsme trošku ještě zacílili, neboli taková vnější motivace, takže jsme si vyhlásili i mezi trenérama, že jaká kategorie vyhraje, tak má sud piva a trošku jsme tedy soupeřili i mezi sebou, což nám vlastně prostě chybělo v té zimě. Tak, tady vidíte nějaký pravidla, v podstatě zase nechtěli jsme nějaký složitosti, takže udělali jsme týmy, takže prostě elevové hráli třeba 20 proti elevům 2 11 a tak dále, takže jsme to rozlosovali, začali jsme od čtvrtfinále. Za úkol měl hráč poslat jedno nesestříhané video denně svýmu trenérovi. Hrálo se 5 dnů, ta fáze toho playoff. A pak jsme dali den volno, vyhlásili jsme výsledky, dali jsme den volno a pak jsme šli do další fáze play-off. Každá kategorie měla určitý počet skoků, jo, samozřejmě příprav, nebo respektive takhle, elevové neměli to samé co junioři, jo, takže elevové měli třeba 100 skoků a ten hráč měl naskákat prostě v tom videu 100 skoků, jo, ani víc, ani míň. Když to zvládnul, samozřejmě se mohl zadrhnout, to je jasný, že to nebylo naráz, tak nějaký video mělo 2 minuty, nějaký 5 minut podle té dovednosti, ale nějakým způsobem těch 100 skoků ty kluci prostě dali, jo, že se hecli, ty třeba co moc neuměli. Tím pádem jsme to zapsali jako hráč číslo 1, který má jako splněno, a čekali jsme za ten den, kolik z té dané kategorie se pošle videí.
Cílem bylo, aby to družstvo za ten den dohromady poslalo samozřejmě co nejvíc. Posílali videa zase, chtěli jsme nějakou štábní kulturu, aby nám to tady nepípalo v 11 v noci, takže jsme dali, že posílání videa byla od 8 do 8 přes sociální skupiny. V podstatě každý trenér tady má nějakou skupinu, buď je to WhatsApp, to mají ty menší, nebo Messenger, to mají ty větší, co mají Facebook. Trošku jsme se báli, jestli ty videa půjdou přes tuhle platformu a úplně v pohodě. Jo, úplně 5-minutový videa, ten hráč a za 1 minutu se to načetlo, takže úplně v klidu. Jak jsem říkal, ten trenér si to tady evidoval, na rovinu říkám, že jsme je nekontrolovali, že jsme tam nepočítali, jestli ho doopravdy má 100 skoků, jo, prostě jsme těm hráčům věřili, maximálně každý má nějakého sígra v těch starších kategoriích, tak jsme třeba koukali na mátkově, jestli opravdu, ale jinak jsme to brali jako, že hele, poslal video, tak jsme věřili, že těch skoků tam je opravdu tolik, kolik má. Ty trenéři mi poslali po 8 hodině, potom, že já jsem to evidoval, tak mi poslali potom, hele, starší žáci 12krát, jo, že 12 videí dostal, jo, takže jsem si to evidoval. Po 2 dnech jsme dávali průběžné výsledky, aby prostě měli, aby byli nahecovaný, takže na Facebook klubové a na Instagram jsme zveřejnili, to je ta fotka dole, že elevové mají třeba 75 lidí, co poslalo v tuhle dobu video a mladší žáci White koukám, tak mají o něco míň. Jo, takže jsme je drželi pořád v nějakém výsledkovém servisu. Samozřejmě otázka, kterou jste si určitě třeba mohli dávat, že hele, elevů je víc než mladší žáků, tak samozřejmě, ale to už bychom se z toho zbláznili a my jsme dělali jako hru a ne, aby jsme tady řešili milion věcí, k tomu přistupujeme stejně taky v zápasu. To znamená, pravidla jsme nějaký stran neřešili, že jich je víc nebo míň, prostě tak to je a nějaký průměry a to jsme jako dělat nechtěli. Ono totiž se ukázalo, že kolikrát tam, kde je víc, tak se tolik hráčů nezapojilo, takže to stejně jako bylo většinou vyrovnaný a nějakým způsobem jsme s tím ani neměli problém. Dopředu jsme to všem vysvětlili a opravdu jsme to pak jako neřešili v rámci toho playoff. Tak, hráli jsme to od kategorie elevů až po juniory a tady poslední bodík, co tam mám, zveřejňujeme počty poslaných videí. Jo, jo, my jsme totiž původně chtěli, jako, že budeme posílat počet skoků, jo, ale jenže ono číslo 1280 ku 1115 úplně nemělo tu vypovídající hodnotu, takže jsme posílali ty výsledky jakože hráče. Tak a poslední slide k tomuhle, tak mám nějaké výstupy, abyste se dozvěděli, takže zapojili jsme těch 8 kategorií, že tam byly i nějaké B týmy. Tady jenom zajímavost, mělo to prostě úspěšnost, aspoň za nás tedy, protože ze 176 možných hráčů na soupisce těch družstev, těch kategorií se zapojilo 131, což činí nějakých 85% a to bylo pro nás jako slušné číslo. Nejlepší zapojení dorostenky, elevové, starší žáci, mladší žáci, nejhorší zapojení veškerý B týmy, ty prostě nějakým způsobem u nás figurují tak nějak na bázi nějakého kroužku. Zatím se nám nepodařilo, aby ten B tým bral jakousi rezervu, aspoň ten dorost nebo ta juniorka. To znamená, je tady do těch doprovodných věcí se oni prostě nezapojovali, takže se to projevilo i v těch soutěžích. 1568 videí zasláno, jenom statistická zajímavost, pak jenom počet nějakých skoků, statistická zajímavost. Co chci asi spíše zmínit, je, že u některých hráčů se projevila taková ta nechuť pomoci týmu. Jo, měli jsme s tím problémy v dorostu, kde se zapojilo třeba 60% týmu a trenér dorostu při nějakým vyrovnaným utkání se prostě ptal těch hráčů, co neposlali ani jedno video, jako proč, jestli to jako netankuje. Odpovědi byly typu buď, že nemají čas, nebo prostě zapomněli a zapomínají už týden, a nebo že je to nebaví. Jo, takže pak jsme si spíš jenom říkali, dobrý, tak sice mě to nebaví, ale jsou to 3 minuty během celého dne a že jako nepomůže ten hráč tomu týmu je napováženou. Jo, že tady se snažíme vyhrát týmově a ano, ono mi to sice nemusí bavit, ale nějakým způsobem, když prohráváte 8-0, co si budem povídat, asi ty hráče to úplně moc nebaví, ale taky to neznamená, že skončí a odejdou z toho zápasu. Takže to je nějaké jako řešení pro nás, nějaký poznatek.
Měli jsme výborný ohlasy od těch rodičů z těch menších, to znamená, měli jsme pár děkovaček, že sice taková jako na oko blbost, ale zároveň to děti opravdu jako se zlepšily v rámci toho skákání, což není nic nového, když se něco trénuje, tak se to samozřejmě zlepší. Tak, žádné spory kvůli nesouměru, to jsem říkal, přeskočím tedy dál. Pro nás byla i zajímavost rozpoznávání nějakých možných lídrů, to znamená hlavně u žáků, kde ty žáci se hecovali mezi sebou a hej, dělej, pojďme, ty vado, a psali si tam prostě, jo, a podporovali ty slabší, který třeba posílali video málo, protože se cítili trapně, že třeba jim to nejde, tak se krásně podporovali a u těch žáků to lídrovství se u některých fakt krásně projevovalo. A zase kdo takhle přemýšlí více, tak to je potom fajn pro toho trenéra. No a poslední bodík, tak s Mírnou nějakou jsme chtěli odměnit. Oni chtěli totiž druhý kolo. My jsme samozřejmě už přemýšleli nad jinýma věcma, tak jsme říkali, dobře, uděláme nějakou obměnu pravidel. Nedostali jsme se k tomu teda, nicméně to, že chtěli druhý kolo, tak pro nás jako bylo taky příjemný slyšet. Protože jsme si nemysleli, že ty švihadla budou mít takový jako efekt. Není to nic světoborného na první pohled. Takže to je k tomuhle. Já tady potom mám ještě slide, nechám samozřejmě otázky na ty švihadla a tady jenom opravdu 30 vteřin mám slide na tréninky PES 5, ono to totiž vůbec není aktuální. Je to když bylo ty dva hráči, což vlastně nedávno hrozilo, nakonec to tak není. Takže jenom, že jsme trénovali opravdu, když tehdy jsme to ještě brali brutálně poctivě, tak na vysílačku tamhle fotka, jenom jak vzadu dva hráči trénujou a já tam s vysílačkou jim dávám nějaký pokyny, tu vysílačku tam mají. Kdybych to převedl na dneska, na dnešek, tak vlastně pokud byste striktně dodržovali 10 metrů, tak zase někdo řešil, jak jim bude dávat pokyny, takže oni ten trénink mají fix PSku dopředu, takže plus minus vědí, co se bude dít a do každého toho stanoviště dáme jednu vysílačku. Ono to zní vtipně, ale pokud bychom 100% to chtěli takhle dodržet, tak je to dobrá forma. Trenér tam nemusí řvát na celý kolo a prostě do té vysílačky jenom říká, pojďme, pauza, jo, změna, levá noha, pravá noha a úplně v klidu a ty hráči mají tu vysílačku položenou a krásně slyšejí. Je to nějaká investice samozřejmě, ale my jsme ji kupovali v říjnu, takže půl roku jsme je používali, takže za mě jako super. Tak, z mé strany všechno, takže zeptám se spíše, jestli někdo má nějaký dotaz k něčemu, k nějakému upřesnění, a když tak předám slovo dál kolegům. Tak vypadá to, že žádný dotaz není, takže já ti, Petře, děkuju a poprosím Kubu Zalubila, aby si převzal prezentaci. Dobro, tak se mějte všichni fajn. Ahoj. Tak, dobrý podvečer. Já se jenom zeptám, jestli je všechno vidět, protože koukám, že mi to přepínat jde. Už dobrý. Takže ještě jednou hezký podvečer všem. Navážu na Petra a Schomutova a já vám představím jeden z našich projektů, který jsme rozšířili a snažili jsme se zamyslet nad něčím, aby to nebyl jenom nějaký halo efekt, že teď reagujeme na tu změnu, ale my jsme ty projekty plánovali samozřejmě dlouhodobě a nám tenhle ten čas přesně prospěl k tomu, že byl ten čas na to, abychom to realizovali, takže já bych vám rád představil trenérskou a rodičovskou akademii, kterou stále podnikáme a způsobím za Black Angels. Pro ty, co mě neznají, jenom v krátkosti, abyste věděli, kdo vám to tady bude povídat, takže současně působím jako šéf trenér mužské složky ve florbalovém oddílu Black Angels a zároveň samozřejmě jako trenér dvou kategorií mládeži a spolupráci s českým florbalem mám taky jako trenér výběru a jak středočeského kraje, kdy ještě Black Angels působili ve středočeském kraji, následně po přesunutí do Prahy jsem měl i tu čest vést dorostenecké výběry Prahy. Takže to jenom v krátkosti o mně a teď bych rád přešel teda k našemu projektu, o kterém bych se vám rád s vámi podělil a řekl, co děláme a třeba jak to děláme.
My jsme se hloubkově zamysleli nad tím, co vlastně pro nás jsou ty důležité hodnoty. A jedním z těch důležitých hodnot jsou samozřejmě ty seniorní lidé, o kterých určitě sami víte, jaký je problém. A to jsou samozřejmě nejenom trenéři, protože samozřejmě se jednat kvalitního trenéra, který vám do toho bude dávat svůj čas a energii, je samozřejmě velmi těžký. A potažmo samozřejmě rodič, protože rodič je ten hejbatel toho, aby samozřejmě to dítě fungovalo, chodilo na tréninky a samozřejmě pomáhá vám k tomu, aby ten vztah vlastně k tomu klubu, což tady je přesně zmíněno, byl opravdu pozitivní. Že opravdu to není a přecházíme z toho, že nejdeme jenom na kroužek, hodíme děti a my se o ně postaráme, ale my se opravdu snažíme fungovat trošku jako jiný klub, a neřešíme jenom florbal, ale snažíme se opravdu ten všeobecný rozvoj těch hráčů, hráček od samozřejmě malého věku. K tomuhle tomu právě slouží i ta akademie jako vzdělávací produkt, kdy my se snažíme právě budovat tu důvěru a samozřejmě možnost vzdělávání i pro naše trenéry, ale právě tu důvěru těch rodičů, že se to snažíme dělat nejlépe, jak umíme. Neříkáme, že to děláme skvěle, ani nejlépe, ani samozřejmě nejhůře, ale snažíme se právě v téhleté akademii říkat, že to nejsem tam já, nejsou tam kluci jenom od nás týmu, ale máme tam opravdu odborníky, to, co říkal i Petr přede mnou, tak tam právě máme odborníky z celého sportu. A nejenom samozřejmě sportu, ale my se pak podíváme společně na ty témata, kterými jsou například psychologie, první pomoc a tak dále a tak dále. Propojení těchto dvou řad vidíme i pozitivum z toho, že z těchto aktivních rodičů pak samozřejmě můžeme udělat i trenéry, protože samozřejmě to je rada, kdy pokud máte aktivního rodiče, je potřeba ho využít, aby svoji aktivitu využil toho, aby neříkal, že něco třeba funguje, nefunguje, ale aby opravdu on to sám viděl, jak to doopravdy funguje, že to není opravdu jenom o tom, že hodíme míček a hrajeme. A spolupracujeme i se spřátelnými oddíly a tou formou, jakou teďkon je, tak nám to pomáhá i tomu, že vlastně je to online a může se tam opravdu připojit kdokoliv. My se tím netajíme, máme to opravdu otevřené, když se podíváte na naše stránky, jsou tam veřejné odkazy a že se opravdu na to může podívat kdokoliv, kdo o to má zájem a snažíme se tenhle ten odkaz samozřejmě dostávat mezi lidi. Jak ten projekt vypadá? A jak ho realizujeme, tak samozřejmě úplně původní formou, kterou jsme si hrávávali minulou sezónu, je, že tohle to začneme dělat normálně prezenční formou, jako jsou byly třeba normální trenérské schůzky s tím, že to budou nějaké speciály, které my využijeme právě pro tohleto vzdělávací okénko a budeme i tam i s rodiči. A situace je, jaká je, a proto jsme to přizpůsobili do online podoby toho, kdy jsme i využili právě tenhle ten podzim k tomu, že bylo všechno zavřené a nebyla moc jiné možnosti než samozřejmě nějakých online tréninků, protože v tu dobu samozřejmě ten pes byl úplně největší a v téhleté části jsme se právě zaměřili na ty trenéry a rodiče. To znamená od, pokud se nepletu, nějaké půlky října nebo konce října do prosince, skoro do Vánoc, jsme měli každou neděli v 7:30 stejný čas, stejný odkaz, kdy jsme vytvořili internetový odkaz, protože samozřejmě jsme nechtěli úplně ničit ty naše lidi tak, že by museli něco stahovat, něco pořád měnit a tak dále a tak dále. Takže jsme měli standardní odkaz přes VPS Meetsy, takový úplně neznámý, ale právě to, že to nemusí mít žádná aplikace, je to z mobilu i s počítačem. A to bylo samozřejmě to pozitivní pro ty lidi, že stačilo jenom kliknout někde, si dát tam hvězdičku a mohlo to být pořád na stejném odkazu. A každou neděli jsme se opravdu snažili mít rozdílné témata a tam jsme se snažili dostat, když v tu dobu byli dva lidé, to znamená, že já jsem byl většinou ten moderátor, který i pokládal dotazy nebo samozřejmě uváděl hosta, aby to bylo opravdu familiárnější pro to, že tam nevystupuje úplně jako cizí osoba, tak buď jsme to měli u nás v kanceláři, kterou máme v pražských Letňanech, kde to se pak můžete podívat, a nebo samozřejmě pokud někdo byl mimo pražský, nebo samozřejmě to měl trošku dál, tak jsme mohli vysílat online z domova.
Takže to byly výhody, které jsme my přetavili. Tady jenom pro ukázku pro vás, jak třeba jsme s tím chodili ven, jak to vidíte, včetně těch témat, o který tam máme. A úplně tou nejlepší jsou ty panelové diskuze, ve kterých vlastně ty odborníci diskutují a přináší samozřejmě ty věci, svůj pohled, kdy tu většinou vedu já, a ne, protože je to samozřejmě akčnější než nějaké přednášky, ale přednášky samozřejmě jsme měli většinou s nějakým videem, s nějakou ukázkou, včetně fyzioterapie, včetně nějaké psychologie, jak vidíte tady vliv koronavirové krize na psychiku dětí, takže jsme opravdu snažili se být co nejvíc aktuální, aby to i dávalo těm lidem smysl, že neprobíráme o tom, jak trénovat náhle nějaký systém, když se na tréninku úplně jako trénovat nejde ani na halu a tak dále a tak dále. Takže tyhle ty témata jsme dostali. No a jak jsme si ukazovali společně rok 2020, jak to bylo, tak jsme se samozřejmě poučili taky z nějakých věcí a z některých částí, a po stupně byl samozřejmě úpadek lidí, protože online věcí je opravdu přehršeno. Podíváte se na Google a na jakoukoliv stránku a máte opravdu možnosti trávit večer různými způsoby. A tímhletím, aby to bylo opravdu atraktivní a aby jsme si ty diváky dokázali udržet, aby si opravdu, protože to pak vypadalo tak, že listopad a prosinec si pak ty lidé vybírali, co je třeba zajímalo, a řekli jasně, tohle to nemusím, mně se nechce. Pak jsme zjistili, že vlastně ani ta neděle není skvělá, protože to je jediný den, kdy nemusí s dětmi sedět u onlineu ty rodiče, potažmo trenéři, potažmo další. Takže jsme to vlastně od toho roku 2021 od ledna nastavili formou přednášek nějak jednou za 3-4 týdny podle toho, jak to samozřejmě kolidovalo i s našimi zápasy A týmu, protože jsme se samozřejmě snažili, abychom si ty naše vzájemné věci, ty lidi nebrali navzájem, a do toho jsme zapojili i dny v týdnu, kdy někteří lidé samozřejmě po práci si to pustí radši než právě tu neděli večer. Nově fungujeme právě také přes Microsoft Teams, jako jsme tady dneska. Výhodou, co můžu zmínit, je, a to mi asi kolegové tady z českého fotbalu platní, že to je to, že se tam dá dobře nahrávat, dá se jenom spustit nahrávání a vlastně ten Microsoft Teams to zvládá sám bez jakékoliv aplikace, bez žádných věcí, a opravdu jsme to vyzkoušeli a je to skoro to nejlepší. Zároveň tady není limit žádný podle počtu lidí, podle času, který mají třeba v ostatní ty aplikace nebo nějaké další části. Protože jsme přešli sem, bylo to i kvůli tomu, že jsme měli online tréninky, kde se nám najednou přihlásilo 60 lidí a ten systém, ten odkaz to samozřejmě nezvládal, protože na to úplně nebyl zase stavěný. Takže a k tomu, abychom i udrželi vlastně tu kontinuitu toho, čím my přemýšlíme, a tak jsme nastavili i třeba motivační balíček pro trenéry, protože samozřejmě nějakou odměnu pro ty mladé trenéry, ty juniorní, když to řeknu, ty bývalí hráče nebo ty, co stále hrajou, a abychom jim motivovali se neustále vzdělávat, tak jsme jim řekli, aby samozřejmě chodili, a kdo přijde, má vlastně tu čárku, jako kdyby prostě měl možnost získat daleko větší možnost peněz, potažmo samozřejmě tou aktivitou, kdy opravdu to bylo moc, když to řeknu těch přednášek, tak jsme to prolínali s nějakou zábavnou verzí online besek. Normálně rozhovory a snažili jsme se opravdu i trošku se smát, nebejt samozřejmě úplně jenom edukativní, a aby ten obsah byl také zábavný. Tím neříkám, že samozřejmě nejsme zábavní, ale občas vypnout je potřeba. A jak to vypadá, ta akademie, tak jak to vypadá, tak a v průměru ten daný čas, kdy se snažíme to dávat třeba týden, 14 dní dopředu, protože samozřejmě se to odvíjí od více věcí, jestli to bude online, ne online, host, ne host, a různou aktivitu. Samozřejmě máme program na celou tu sezónu, do konce června máme už připraveno, ale samozřejmě pořád se nám to trošku prozměňuje. Tak tady to číslo si řeknete, že samozřejmě ježiš, to není moc, ale my jsme vlastně ani nepočítali s tím, že by to bylo takhle jako pravidelný, když to řekneme každou neděli, takovýhle číslo si stále držet je opravdu dobrý, a samozřejmě nezapomínat i na to, že ta vazba je, že ty lidi se na to nepodívají naživo, samozřejmě ztrácejí tu možnost toho, že na konci máme vždycky diskuzi, což je samozřejmě to, kdy do toho vstupujeme, ta diskuze tomu pomůže třeba i uprostřed, třeba doporučení, aby ty lidi u toho drželi. A my teď už to tam teda je trošku jiný, máme 13 dílů, zrovna tohle úterý jsme měli a právě insight podívání na
a čtvrtfinálový zápas a s Mladou Boleslaví právě na našem YouTube kanálu, kde teda máme otevřených, myslím si, nějakých těch 8-9 dílů, některé jsou teda bohužel soukromé, protože to jsou třeba nějaké právě ty instituce z první pomoci a tak dále a tak dále, takže některé ty věci nemůžeme úplně ventilovat ven veřejně, ale to, co můžeme, to, co se domluvíme, se můžete podívat i vy kdykoliv z pohodlí domova, kdy se vám to hodí. A ta sledovanost je samozřejmě opět zase podle dílu, kdy v průměru tam máme v některých těch lepších samozřejmě přes nějakou 100, 120, některé samozřejmě méně, těch 60, 70 a ten YouTube kanál pak nám dává tu zpětnou vazbu, že to vlastně o to ten zájem je. A to je ta zpětná vazba a to, co můžu i třeba zmínit, a tady ukázku toho nejpovedenějšího, což tady můžu ukázat rovnou příští, je, že samozřejmě ta aktivita na ty sportovce, na ty významné tváře, který jsme právě pozvali, a to byl David Výborný, samozřejmě mistr světa několikrát, český hokej Jan Koller a Tomáš Máder, vodní kanoista a slalomář, který vlastně má medaily z olympiády. Takže samozřejmě tahle ta diskuze byla hodně zajímavá a bylo opravdu super, že všichni tři naprosto z rozdílných sportů, samozřejmě kolektivní hokej, fotbal, můžeme brát nějaký pojitosti, ale ten individuální sport, když to můžeme zmínit ten vodní slalom, i když byl dvojkajak, tak vlastně je to úplně něco jiného, tak se vlastně shodli na těch základních tématech a bavili jsme se právě o tom rozvoji dětí a jaká byla ta jejich doba. Takže tady pro vás právě ukazují ty témata, že opravdu to není jenom florbal, ale že se opravdu snažíme tam zapojit všechny sporty, vše sportovní pohled a není to jenom opravdu o tom, že běhám za tím kulatým nesmyslem, ale opravdu řešíme tam výživu, fyzioterapii, první pomoc, ale samozřejmě nesmíme napadnout na brankáře, různé problémy, problémy se zraněními a tak dále a tak dále a to všechno teda řešíme v této části, kdy se snažíme teda rozvíjet ten všestranný rozvoj všech jedinců. To, aby to právě viděli rodiče, aby to viděli trenéři a takzvané interní školení, které se snažíme my praktikovat právě pro naše trenéry. A to tady máme v těch next stepích, které tam právě jsou. Tak my samozřejmě to neustále sledujeme, fungujeme a říkáme si, že ta myšlenka je opravdu správná. Chceme to tím tvořit, aby opravdu ten content, který opravdu můžeme kdykoliv využít, ale hlavně i přetvářet, když to řekneme, do dalších kroků, je, abychom to právě připravili na ty osobní přednášky. Samozřejmě jsou pro a proti, tohle to je samozřejmě jednoduchý pro toho člověka, že si to zapne, může opravdu kdekoliv. Zatímco ta osobní přednáška, samozřejmě ta interakce je milionkrát lepší a to je samozřejmě velké doporučení zase pro ty, abyste viděli, kdo opravdu to myslí vážně a kdo tím chce opravdu něco udělat. A to, co jsme zmiňovali, je tak, a samozřejmě nám jde o to, aby to ty lidi věděli, což samozřejmě byl ten prvotní třeba podíl, že to vlastně nebylo tak aktivní, atraktivní neděle a proč taky. A teď už samozřejmě se nám to vrací, že vlastně ta zpětná vazba je taková, že bychom si hrajeme i s myšlenkou, což bychom chtěli nastavit, že stejně jak má český florbal vlastně vlastní klasifikace trenérů a jaký máme licence, tak to samé by bylo pro ty naše interní trenéry vlastní klasifikace, vlastní části, které by vlastně byly, že přesně budou na těch akademií, budou třeba mít nějakou základní úplně zkoušku tím, že bychom opravdu viděli, že to opravdu je, že to nemá jenom začárku a že by vlastně touhletou certifikací bychom mohli udržet i naše mladé trenéry, potažmo i ty trenéry, které jsou z řad rodičů, protože myslím, že tenhle ten problém, po uvozovkách problém je ve všech klubech, a že nikdo jiný skoro trénovat nechce, nebude, tak aby i tyhle ty trenéři vlastně se u toho udrželi. Jak i když půjdou na vysokou školu, nebo půjdou vlastně s tím dítě, že to dítě odroste tak, aby vlastně trénovali i to, co vlastně nemají k tomu, když to řekneme, ten vztah, a nebo že na to už nemají ten čas. Takže to bychom chtěli právě tím motivačním balíčkem udělat právě pro ty naše trenéry a tímhletím vlastně získávat i ty trenéry, když to řekneme, zvenčí, kdy budeme spolupracovat více s těmi rodiči tak, aby ta důvěra opravdu byla na vyšší úrovni, než jenom to, že to děláme tak, že jenom prostě běháme a nemyslíme nad tím. Takže se pod tím skrývá docela dost a
Je to jenom ten jeden z těchto projektů, na který nyní se můžete určitě zeptat. Kdyby samozřejmě někoho zajímaly další projekty, rád se o tom s kýmkoliv z vás pobavím. A pokud jsou nějaké dotazy na naší trenérskou akademii, rodičovskou nebo nějakou další, určitě se ptát můžete. Tak, vypadá to, že prozatím žádný dotazy nejsou, když tak ještě potom bude prostor na konci, takže děkuji Kubovi a Jirko, můžeš si převzít prezentaci. Díky, ahoj všem. Jo, funguje to. Já jsem Jirka Cimler, jsem z Kraupy Wolves, jsem vlastně manažer oddílu a rád bych vám tady představil jeden z našich projektů, de facto zase ten nejúspěšnější, který se jmenuje Vlčí stezka. O co se vlastně jedná? Jedná se, je to vlastně orientační outdoorová hra, kde na základě mapy ty hráči nebo ty účastníci hledají ty daná místa. Na těch místech najdou nějaký úkol a vlastně musí ten úkol vyuštit nebo získat nějaký číslo, nějakou šifru. A vlastně na základě tady těch jednotlivých indicí se pak dostanou k truhle s pokladem. To je zhruba jako ve zkratce, o co se jedná. Teď to trošku rozvedu víc. Ta hra byla dimenzována nebo vytvořená na to, aby se dala absolvovat jak pěšky nebo během, tak samozřejmě i na kole. To znamená, že ty lokace byly takhle uspůsobeny, aby to nebylo úplně nějaký Saigon, ale zároveň, aby ty cesty byly přístupné i pro mladší účastníky. Hra měla takové dvě úrovně. Jedna byla soutěžní, druhá byla nesoutěžní. K tomu se za chvilku dostanu, k tomu rozdílu. A hodně důležitá věc, že ta hra byla zdarma. A my jsme vlastně tu hru vlastně nenabízeli jenom našim členům, ale nabízeli jsme ji široké veřejnosti vlastně v Kraupech. To znamená, mohl se do ní zaregistrovat úplně každý bez ohledu na příslušnost, jestli je nějakého klubu nebo není. A dneska, co je zdarma, tak to frčí, takže i to byl takový jakoby docela benefit, který k té hře nalákal velkou účast. A samozřejmě, když tu hru někdo dokončil, ať už soutěžní nebo na soutěžním plnění, tak té truhle našel nějakou odměnu, kterou si mohl vyzvednout. Ta odměna byla formou nějakých diplomů nebo certifikátů, kde vlastně, teď se vrátím tady zpátky, které vypadaly zhruba nějak takhle. Byly tam samolepky, byly tam nějaké sladkosti a ještě nějaké jako drobnosti, takže spíš jako nic nákladného, ale pro ty účastníky ty to potěšilo. Tady vidět vlastně obrázku i zhruba, jak vypadala ta truhla. Truhly jsme použili, nakoupili jsme nějaké staré vojenské truhly, kde se dřív skladovaly granáty. Samozřejmě jsme museli trochu očistit od nějakých takových závlaček, tady těch věcí. Hodili jsme na to zámek s kódem a dali jsme to do přírody. Samozřejmě jsme to obrandovali samolepkou. Tak, teď jsem se tady ztratil v přepínání. Už jsem tady, dobrý. Co se týká těch pravidel. Takže, tady vlastně každý, kdo se jako zúčastnil, tak se musel zaregistrovat na náš infomail, aby jsme měli nějaký na něj kontakt a hlavně, aby jsme věděli zhruba, jaká je účast a mohli jsme třeba případně tu truhlu doplňovat nebo prostě nějak tu hru korigovat. A on vlastně dostal potom e-mailem takovouhle mapu, kde byly označené body, na kterých se vyskytovaly ty úkoly a potom herní kartu, kterou teda ukážu na dalších slidech, kde ty úkoly byly konkrétně popsány, co se tam má dělat nebo co tam mají hledat, případně co plnit. Z hlediska tady je popsána soutěžní varianta, to znamená soutěžní varianta byla, že museli začít na startu, což byl, řeknu, bod číslo 1, a vlastně museli si to plnění těch úkolů nebo celé té trasy stopovat. Použít buď nějaké hodinky nebo aplikaci na mobilu, nebo prostě nějakou záznamovou aplikaci, kde je jasně vidět, že absolvovali všechny body a za jakou dobu. Odezvali potom tu vyplněnou herní kartu a pak, když tam byla nějaká chyba na té herní kartě, tak se jim k tomu času přičítalo 10 minut. Co se týká nějakého stop času, tak vlastně ta hra nebo soutěžní varianta pro ně končila splněním posledního úkolu a potom hledání samotné truhly už bylo mimo ten čas, protože to už je taková
už to nebylo úplně jednoduchý a bylo to hodně individuální. Co se týká nějakého vyhodnocení, tak v té soutěžní variantě jsme potom samozřejmě ještě hodnotili asi nějaké tři kategorie, myslím, že to bylo do 15 let, nebo do 12 let, od 12 do 18 a od 18 vejš, aby vlastně jsme trošku zohlednili i ty jednotlivé věkové kategorie účastníků. Co se týká ještě té nesoutěžní varianty, tak my jsme schválně udělali i nesoutěžní variantu, aby si to mohl třeba u těch mladších dětí, který chodí s rodičema, nebo ty chtějí absolvovat s rodičema, aby si tu hru třeba mohli rozdělit na několik výletů, protože ty místa většinou byly nějaká jako hezké přírodní místa, vyhlídky různé, nebo případně nějaké dětské hřiště v přírodě a takové věci, tak aby vlastně nemuseli to rvát celý den, ale mohli si to fakt rozdělit na nějaké výlety. Cílem bylo, aby jsme ty lidi vytáhli do přírody a aby jsme jim třeba ukázali nějaká místa v okolí, jak teda našeho města, tak my jsme tu hru potom spustili ještě na odolaně vodě a velkých přílepech, kde vlastně máme nějaké fotbalové akademie a de facto jsme aspoň těm lidem ukázali, co v tom okolí mohou navštívit a jaká krásná místa jako tam jsou. Potom nám i zpětně hodně lidí děkovalo, že vlastně vůbec tady to místo neznali a že to je úplně super a že díky nám vlastně tady to místo objevili pro nějaké další své výlety, procházky a tak dál. Tady ten bod je určitě důležitý. V těch propozicích byla nějaká kontaktní osoba, která měla, neříkám, že musela být na tom telefonu nebo k dispozici non-stop, ale třeba o těch víkendech k dispozici, protože se nám stávalo, že třeba některé ty úkoly, které za chvilku uvidíte, tak byly třeba nalepeny přišpedly na stromě, jakoby, že tam jako nepatřili a potýkali jsme se s vandalismem a museli jsme mít nějakou záložní variantu, když třeba nějaká rodina tu hru hrála a najednou ten úkol tam nebyl, tak aby kvůli nějakému jako s proměnutím blbečkovi, který nám to strhnul, tak tu hru mohli dokončit. To znamená, ten člověk na tom telefonu, byl jsem to teda většinou já, měl jsem ty úkoly naskenovaný a případně jsem takhle mohl poradit, kde ten úkol třeba hledali, jestli s tím neměl problém, anebo jsem mohl ten úkol na ten mail poslat, na ten mobil poslat, aby ho mohli vyřešit aspoň takhle dodatečně. A co se týká bezpečnosti, tak jsme upozorňovali v té hře, teď už to není takové horké, jako to bylo na začátku, ale že doporučujeme, když jdou do truhly, aby měli rukavice a tak dále, protože samozřejmě s tím zámkem manipulovali s lidí, takže to bylo spíš takový nezbytný dodatek, který v dnešní době asi je samozřejmý a už se o to ani musí zmiňovat. Tak, dostáváme se k té herní kartě. Takhle zhruba nějak vypadala ta herní karta, kterou oni obdrželi po registraci. De facto tam byly vždycky očíslované ty úkoly, které ty čísla korespondovaly s číslama na mapě a pak tam bylo vždycky napsané, co tam mají jakoby zjistit. Buď ten jeden typ úkolů byl, že vlastně jsme využili něco, co na tom místě je. Příklad, byla tam třeba nějaká cedule, naučná stezka, nebo tam byl třeba ukazatel jakoby značení turistického, tak třeba v jaký nadmořský výšce ukazatel, nebo kolik kilometrů je to do nějakého místa, nebo spočítej, řeknu, tyče na zábradlí, nebo takové věci. A druhá varianta byla, že jsme ty úkoly dávali vlastně my, to znamená zalaminované papíry, jsme přišpendlili na to dané místo. Ty úkoly vypadaly jako všelijak. Třeba tam byly nějaké fotky historické a současné Kralup a museli vytvořit dvojice, nebo to byla nějaká historická mapa, v které museli si zorientovat a najít nějaký údaj, nebo tam prostě byly nějaké i texty, které jsme si třeba našli v nějakých kronikách města nebo v těch měst, aby se zase o té lokaci nebo o tom místě, kde vlastně žijou, něco dozvěděli. Takže ty úkoly jsme si s nimi vyhráli a vždycky z toho potom museli vzít nějaký letopočet, nějaký údaj, nějaký heslo, který jim potom pomohlo najít tu truhlu. Tady určitě ten poměr těch úkolů doporučuji z vlastní zkušenosti, jakož už jsme ty vlčí stezky měli vlastně tři, plus ještě potom jednu stezku pro malé děti. A čím víc jsme měli těch stezek, tak tím jsme méně dělali těch úkolů, které jsme tam jako dávali, protože ten vandalismus nebo i ta zlomyslnost těch lidí je opravdu velká a potom je hodně náročné to udržovat. Jako my jsme to brali jako výzvu, že prostě většinou jsem to opravoval já a vždycky jsme to prezentovali třeba na sociálních sítích, že kdo z nás jakoby vytrvalejší, jestli ten, co to neustále strhává, nebo my, co to opravujeme. Nakonec jsme vždycky dokonce těch her to opravili a byli jsme takový ty morální vítězové a myslím si, že toho, kdo to neustále rušil, tak ho to mohlo celý štvát, že vlastně jsme takový vytrvalí. Ale určitě to není nic příjemného. Takže určitě udělat větší poměr úkolů a využít něco, co na tom místě je stacionárně, než tam ty úkoly doplňovat.
co jsem říkal o těch úkolech, tak určitě využít nějaký ty originální úkoly. Využili jsme ty originální úkoly, kde jsme pátrali nějaký na Wikipedii, v nějakých historických kronikách, na stránkách města a různých jakoby publikacích, které jsme dokázali shromáždit, aby jsme opravdu ty lidi třeba i něčemu jako přiučili, nebo prostě, aby se něco dozvěděli o tom místě víc. A co se týká nějaké stavby trati, tak vždycky je dobrý, než to pustíte ven, ať už je to pro vaše členy nebo pro nějakou širokou veřejnost, tak poslat někoho, kdo to otestuje. Protože třeba ty trati nebo ty stezky jsem stavěl já, a potom vždycky jsme někoho poslali jinýho, protože ten to zase vidí jinou optikou. Vám to třeba může být úplně jasný, že to někam umístíte, ale potom někdo, kdo jakoby neví ty konsekvence, jak vy třeba přemýšlíte, tak může odhalit nějaké chyby, které potom můžou znepříjemnit průběh té hry. Jako příklad uvedu, co se nám stalo při té první stezce, že jsem na nějaké vyhlídce dal úkol do textu v dálce zjistit, kolik vidíš větrných elektráren. A bylo krásný počasí, sluníčko, a nedošlo mi to. A vlastně potom to někdo jakoby jel po mně a byla prostě inverze mlha a viděl velký kulový. Takže to je třeba jeden z těch příkladů, kdy vám třeba úplně nedojde jakože ty konsekvence a potom to může tu hru trošku jako zkomplikovat. Co se týká těch samotných truhel, tak vlastně oni na základě těch sbírání těch údajů získali nějaký kódy, nějaký čísla, nějaký hesla a ty je dovedli k nějakému výsledku, na základě kterého oni na mapě nebo na mapách zjistili přibližnou lokaci té dané truhly, kterou museli najít. Ta truhla byla vlastně, to už jsem říkal, tady ty vojenské truhly, tady máte vlastně, jak byli v různých těch lokacích, vždycky jsme dali někam, kde nejsou vidět úplně z cesty, zakryli jsme to nějak trošku listím, aby to bylo takový trošku, jakoby, že opravdu jako poklad, a dali jsme na to zámek s kódem. Ten zámek s kódem, tam byl to tuším pětimístní kód, a vlastně ten kód zjistili pomocí těch úkolů. To znamená, že jsme vzali třeba vem druhou číslici z úkolu 1, třetí číslici z úkolu 5 a takhle jsme to nakombinovali, aby vlastně oni to nemohli nějak jako obšlehnout a prostě opravdu museli ty úkoly projít, aby se do té truhly dostali. To, co jsem říkal, že v té truhle už, to jsem už zmiňoval, důležitý bylo, že si ty truhly jsou vojenský a jsou poměrně robustní, ale může se stát, že to truhle někdo blbě zavře trošku nebo se něco stane, tak jsme ty věci všichni dávali do nějakých nepromokavých folií, do nějakých takových těch eurodesek, aby kdyby tam byl nějaký průsak, tak aby ty věci nebyly znehodnocený. Důležitý je potom tu truhlu nějak průběžně monitorovat. Stalo se nám dokonce, že nejenom ty úkoly nám kradly, ale dokonce nám ukradli několikrát i truhlu, což člověk jako nepochopí. Takže je dobrý to monitorovat. Většinou ty lidi nám řekli, hele, ta truhle je poloprázdná, nebo je poškozená, nebo je ukradená, jsme jako dostali info od lidí a opravili jsme to. Ale i tak je dobrý průběžně tam třeba před nějakým víkendem, nevíte, že bude hezký počasí, tam k té truhle zajít nebo vůbec tu trasu a podívat se, jestli ta truhle je naplněná, aby se nestalo, že tam někdo přijde a najednou tam nebude mít jako nic, což by potom mohlo někomu zkazit zážitek. A co se týká těch dodatečných odměn, tak ještě vlastně každý účastník, který potom skončil tu hru, když byl nesoutěžní varianta, tak jsme poprosili, aby nám poslal tu herní kartu a my jsme za odměnu mu poslali jakoby kód, který měl nějakou slevu 50 korun na náš fanshop, jakože jakou ještě jako dodatečnou odměnu a zároveň, aby jsme podpořili náš nový fanshop. A ještě jsme vlastně nabízeli jsme trička s grafikou té vlčí stezky jako finisherský, jak jsou taky ty závody většinou, že máte tričko finisher, tak si mohli objednat tričko finisher s tou vlčí stezkou. Jak jsem říkal, měli jsme tu hru v různých lokacích, takže každá lokace měla nějakou originální grafiku a týkala se nějakého tématu a měla i originální certifikát. Jo? Třeba na té odelné vodě, tak tam se k tomu váže nějaká pověst rytíře Odolena, tak jsme to vzali jakoby hra po stopách rytíře nebo vlčí stezka, přílepek zase hodně vyhlídek na Vltavu, hodně skál, tak jsme zase pojali tu grafiku s těma skálama. Tak, k nějakým typům a k nějakým rizikům, na co si dát pozor, tak první, to už jsem tady zmiňoval, to je to počasí, že abyste zohlednili i ty dané lokace z hlediska počasí a nejenom jako z hlediska nějaký viditelnosti, ale když budete mít třeba jako kozí stezku, kde je prostě jako hodně hlíny, tak potom, když bude pršet a bude bahno, tak to nemusí být úplně příjemný pro ty lidi se tam jako dostávat. Záleží, jak to chcete mít moc těžký, ale když to chcete mít přístupný pro všechny, abyste to užili, tak je dobrý i na takovéhle drobnosti dávat pozor. Vandalismus, to jsem zmiňoval, jsme se s tím potýkali, doporučuji třeba tu truhlu potom, když to budete chtít taky aplikovat, nebo ty úkoly, zejména tu truhlu, která je jako nejnáročnější, tak dát do nějaký dobrý dostupnosti, buď třeba autem, nebo prostě nějaký dopravní dostupnosti, aby v případě těch častých kontrol, abyste nemuseli chodit někam 3 kilometry do divočiny po každý, ono vám to potom jako může se znechutit.
tak je vždycky dobrý to mít takhle nějak po ruce, aby ta kontrola byla pro vás snadná a poměrně dobře praktikovatelná opakovaně. Obtížnost nalezení lokací, jasně, zase dát pozor, aby ta obtížnost byla vyvážená, aby to nebylo úplně někde mega úplně schovaný, aby to nešlo najít, to není váš cíl, ale samozřejmě zase to nemůže být úplně jako na očích, aby to každý viděl a mohl tu stezku prostě nějak jakoby znehodnotit. Ještě tady vlastně důležitá věc, my jsme na těch úkolech, na těch stacionárních, na těch úkolech, které jsme tam dávali, tak tam byl právě i QR kód, kdyby třeba nějaký náhodný kolemjdoucí ho to zaujalo, tak si mohl tu hru načíst a mohl se jakoby dostat na ty stránky a zjistit, co to je. A takhle vlastně to bylo jakoby promo, aby vlastně věděli, o co se jedná. A na každé kartě jsme ještě měli potom po prvním kole vandalismu tučným červeným písmem, je to hra pro děti, prosím, neničte. Jako trošku to snížilo to ničení, ale i tak se našli jedinci, kteří, o kterých samozřejmě nevíme, kteří nám schutí tu hru takhle sabotovali. Poměr úkolu, to jsem už mluvil, vždycky lepší využít víc věcí, co je na místě, nějaký různý ukazatele, prostě unikátní věci, co tam máte, než tam dávat ty věci, které tam doplňujete ručně, protože potom to musíte o to více starat. Hodně důležitá je propagace, pakliže chcete tu hru vlastně nabídnout nejenom vašim členům, ale třeba i té široké veřejnosti, tak určitě využít veškeré možné propagační kanály. My jsme použili k propagaci televizní jako zpravodajství městský, využili jsme proto internetový, facebookový stránky města, různé skupiny, které jsou tady jakoby takový ty občanský, potom jsme proto využili i místní zpravodaj, dali jsme dokonce nějaký jako promo, nějaký plagátky a takhle, takže vlastně opravdu jsme se té propagaci hodně věnovali a díky tomu se o té hře hodně vědělo a vlastně ta hra nám pomohla nejenom vlastně jsme udělali jakoby něco pro veřejnost, co jsme i chtěli a pro naše členy, ale vlastně nám to pomohlo i v očích té veřejnosti, protože potom nás lidi potkávali, nebo jsme se to rozkřiklo a jo, florbalisti, ty udělali super hru, to je skvělý, oni vlastně dělají i něco, když se jako skoro nic nemůže a mysleli na ostatní a je to takový jako super promo a udělám to i dobrý jméno v tom městě, to znamená, že vy uděláte něco pro své členy a zároveň vlastně si uděláte i takový jako PR, že vlastně ten klub nemyslí na sebe a může vám to třeba potom pomoct v nějakých náborech nebo čemkoliv dál. Pečování o komunitu je důležitý, když tu hru spustíte, tak většinou my jsme měli třeba spuštěnou měsíc a půl, tak jako ne to jenom spustit a neřešit to, ale prostě v nějakých intervalech to neustále připomínat té komunitě a že třeba máme novou stezku tady v nějaký obci, další a že to navazuje a prostě dát tomu nějakou takovýhle pozlátko a nějak o to pečovat a neustále to připomínat, protože lidi třeba to vidějí, ale znamená hnusný počasí, nás zapomenou a pak je najednou hezky a neví, co se děje, ale potom, když najednou uvidí znovu na té síti to připomenutí, si řeknou, aha, vlastně jo, super, tak vy vlastně, to je vlastně ta vlčí stezka, jdeme do toho. My jsme tady pro tu propagaci používali, já nevím, jestli máte všichni členskou sekci, nebo jestli používáte, my jo, a tam vlastně v členské sekci je i modul zápasových bulletinů, který teď aktuálně samozřejmě jsou k ničemu, ale my jsme zápasové bulletiny začali používat pro nějakým newsletterům pravidelným, řeknu jednou za 14 dní, kde našim členům říkáme různé novinky, co jsou v klubu a takhle. A ten bulletin byl právě ideální, jsme jakhle jednou za čas jim obnovili informace o té vlčí stezce a připomenuli jim to. Co se týká dalších projektů, ještě takhle tady mám poslední slide, krátce. Jinak kdybyste měli nějaké otázky k té vlčí stezce, tak potom klidně na konci se ptejte nebo napište do chatu, není problém. V minulosti už takhle mě i kontaktovali zástupci třeba potom i po prezentaci, tady už je kluci z českého florbalu dají kontakty a není problém, vám řeknu úplně celou hru, veškerý podklady vám pošlu, není to nic tajného, naopak jsme rádi, že už se nějaký kluby inspirovali a třeba i trochu díky nám takhle pro své členy udělali nějakou netradiční věc, takže vůbec to není nic, co bychom chtěli nějak zatajovat a se vám schopen poslat tu hru úplně jako celou, jak jsme ji dělali a vy si to potom můžete upravit, jak chcete, jako není to nic proti ničemu a naopak budeme rádi. Ty další projekty, potom jsme udělali návazně lupíkovou stezku, to byla vlastně taková velší stezka, ale byla pro děti do 7 let a směřovali jsme to hodně jakoby na školky a na ty malé děti. A de facto to mělo skoro stejný úspěch, neli větší možná i a ten dosah, než ta velší stezka, protože na ty malé děti hodně už moc lidí jako nemyslí a většinou si řeší ty starší a takhle. A tady ty malé děti, ty maminky s těma malinká dětkama prostě furt chodí na procházky a už jim docházely nápady. A ten dopad nebo ten dosah byl jako opravdu fakt jako, až nás to překvapilo, jaký to mělo, jak to bylo populární. A tím jsme se vlastně de facto udělali i takovou jakýho strýčka příhodu pro nějaké nábory ve školkách
a vlastně pro ten, až bude ten restart konečně, už doufáme, že brzy, tak vlastně se shodneme, že asi největší problém udržení pozornosti nebo největší problém v komunikaci s těma členama byly ty přípravky, ale ty nejmenší, ty starší kategorie už tím mají k tomu formu mají nějaký vztah a dělají i sami něco pro sebe. A tady ty malé děti jsou hodně závislí na rodičích a právě tady u té skupiny jsme si tou Lupíkou s Teskou udělali obrovský promo a myslím si, že až se to zase rozjede konečně pořádně, tak nám tady to hodně pomůže a pomůže nám to překlenout to, že vlastně všichni se bojí, že nebudou mít děti a já si myslím, že my těch dětí budeme mít jako dost, což bude úplně jako skvělý. Potom jsme ještě udělali floorball golf a forecat. Floorball golf, úplně jednoduchá záležitost. Vezmete nějakou tyč, dáte na to nějaký praporek, prostě zase zlaminujete, uděláte díru do trávy, označíte nějaký jamky a prostě děti mydlejí venku s florbalkama jakoby golf. Úplně skvělá věc, jednoduchá na instalaci a mělo to taky úplně super úspěch a není to nic jako náročného, jak finančně, tak ani prostorově. Florket je de facto kroket s florbalkou, to znamená, máte nějaký drát, uděláte z toho branky, napícháte to libovolně, uděláte čísla, jak to mají procházet a zase s florbalkama a s míčkem jedou takovouhle věc. Myslím si, že úplně super použitelný třeba potom na nějakých náborových akcích, zase jak netradičně s tou florbalkou na nějakých venkovních akcích jako fungovat a zase něco, jak zkusit ty děti, aby si aspoň tu florbalku, když nemůžou těch hal, osahali a s tím míčkem pohráli. Vlčí poklad byla taková krásná jednorázovka, že jsme vždycky uveřejnili nějakou fotku místa v kraupech nebo v okolí, trošku jsme ji jakoby třeba udělali černobílou a řekli jsme v 9 hodin v neděli tady bude prostě poklad, kdo přijde první, ten to dostane. Byla tam taštička s naším logem, byla tam nějaká sladkost, nějaká věc z merče a zase super věc, hodně dětí to hledalo, vždycky ten nejrychlejší to jako našel. Takže zase taková jako blbůstka, ale zase trošku udržíte pozornost a zase můžete pracovat s tou vaší komunitou a s těma lidma. Vlčí kolo, to je teď aktuálně spuštěný, to vlastně máme spuštěný první týden. Je to vlastně na bázi té vlčí stezky, úplně podobný princip, mapa, na těch místech plníte úkoly, aktuálně už to máme bez úkolů, už máme jenom to, co tam jako najdou, prostě nějaký věci, ukazatele a takhle, dostanou se k truhle, tam získají, jakoby z truhly si vyndají lístek a pak jsme koupili v IKEA kolo štěstí dřevěný, polepili jsme to a vlastně za každý ten lístek oni budou si moc roztočit kolo štěstí, až to samozřejmě bude možný se stýkat a tam si vytočí jako nějakou cenu. Když máme tři lokace, když splní všechny tři lokace, budou mít tři lísky, splní nějaký úkol, vyfotí se, budou mít slosování o poukaz k našemu partnerovi florbalovému. Takže zase úplně jednoduchá věc. A poslední věc byla velčí výzva. Udělali jsme nějaké čtyři sporty, které se dají dělat, to znamená běh, kolo, dřepy a švihadla. Udělali jsme nějaké čtyři úrovně od nejjednodušší až po nějakou nejsložitější. To znamená, že třeba musí, řeknu plásno, ujet na kole měsíc, za jeden měsíc, třeba řeknu 400 km nebo 300, je to vždycky udělané podle jako nějakého věku a tady těch věcí. A zase můžou to přihlásit do toho programu, pak nám na konci měsíce nám řeknou, jestli to splnějí a my je uvedeme do nějakých jakoby, v úzovkách jakoby síně slávy, dostanou medaily s logem VOS, bronzovou, stříbrnou, zlatou podle té úrovně, kterou si vybrali a ještě jako takový jakoby přidaná hodnota, tak my za každého účastníka pošleme 30 korun na stravenku pro vlky do pražský zoo, takže jako nějaká společenská odpovědnost. Takže takhle, zhruba nějak v rychlosti a ve zkratce projekty, které jsme řešili ještě jako dál k té vlčí stezce. Samozřejmě máme jich jako víc, to jsou takový ty nejzajímavější, které by vás mohly nějak inspirovat a které by vám třeba mohly něco přinést. Takže teď asi je prostor, jestli máte nějaké otázky. Tak, vypadá to, že ne, takže děkuji Jirkovi a poprosím Jaromíra Hruzu z Došvihu, aby si převzal kontrolu. Tak jo, díky za slovo. Ahoj všem i za mě. Já přebírám po klukách pomyslný štafetový kolík na poslední úsek. Moje jméno je Jaromír Hruza a jsem z FBC Došvih Milevsko, pracuji pro klub jako manažer a jenom na úvod, nevím, jestli všichni Došvih Milevsko znáte, tak jen tak fakt jako ve zkratce
Jsme klub založený v roce 2012. Momentálně máme plnou chlapeckou strukturu a jeden dívčí tým mladších žákyň. Přibližně to čítáme teďko necelých 200 aktivních členů. Takže to jen tak na úvod, abyste si udělali trošku pojem o našem klubu a věděli si, kam to jako zaškatulkovat. Mým cílem dnes bude tady hovořit o našem projektu Makej i doma, který je maličko odlišnej než ty předchozí, co jste tady slyšeli od kluků. A to v tom, že je zaměřený na individuální domácí sportování. Naším cílem bylo hned vlastně přibližně před rokem, jak přišla první vlna korony, tak nepřestat trénovat. Udržet ty hráče a členy v nějaký tréninkové kondici a každým dnem je inspirovat pro svůj osobní jako rozvoj, růst a držet je prostě u té činnosti, jak už s florbalkou, tak třeba i v nějaký kondici. Takže my jsme si vymysleli takovej open projekt, když to řeknu, který jsme poskytli veřejně na našich stránkách. Nebylo to nějak jako interně klubově pojatý, jako to třeba tady měli kluci přede mnou některé věci, ale samozřejmě my jsme během toho roku potom vymýšleli spoustu dalších projektíků, ale který jsme třeba interně pak už měli, ale tenhle ten jsme pojmuli takhle jakoby více ze široka a veřejně. A naším cílem bylo i udělat z toho jakousi takovou video zásobárnu nebo videokartotéku nějakých jako cvičení pro ať už naše členy, ale i kohokoliv zvenku, že si prostě rozklikne na webu a dennodenně si tam může sám jako rozvíjet. Takže otázka, pro koho byly určeny tyhle ty videa nebo ten celý projekt, tak jednak pro naše členy, ale vůbec nám nevadilo, když si to kdokoliv zvenčí pustil a soutěžil, cvičil s náma, protože prezentováno to bylo všude přes sociální sítě, přes web, takže ta dostupnost pro tu veřejnost tam v pohodě byla. Základem toho projektu byly naše klubová videa. Nám to trošku spadlo do klína, protože v loňském dubnu, kdy jsme ten projekt vlastně vytvářeli, tak my jsme už ty videa měli předtočený, což bylo obrovskou výhodou a měli jsme s nima trošku jiný záměr. Původně jsme chtěli vytvořit takovou prostě kartotéku pro trenéry s videometodikou, ale když přišla takováhle doba, tak nám to přišlo právě jakoby škoda toho nevyužít a proto jsme se rozhodli ty videa ještě, které byly tak jako v surový kvalitě a tolik nespracovaný, použít a využít je k tomuhle projektu. My jsme ty videa měli předtočený z léta roku 2019 a předtáčeli jsme je po vzoru nějakých scénářů, který jsme měli připravený. Bylo to asi 150 videí na kondici a práci s florbalkou nebo jakoby techniku. Takže my jsme tyhle ty videa použili a rozškatulkovali jsme si je na ty jednotlivé kategorie. Umístili jsme je na YouTube kanál, ale skrytě, tak aby byly dohledatelné jenom pod tím odkazem přes proklik právě přes ten aktuální den toho cvičení. Takže my jsme vlastně každý den pracovní podotknu vydávali díl projektu Makej doma. Každý den vyšel na Facebooku, na webu, prostě odtajňovali jsme postupně celkem 28 dílů a takhle jsme ty členy a ostatní děti jako k tomu se snažili motivovat. A ještě jenom podotknu, že my jsme to video natáčeli s naším odchovancem nebo s naším členem,
který momentálně hraje v Superligu nebo uchází se v sestavu v superligovém týmu a je takovým docela jako vzorem pro ostatní, takže myslím si, že i to bylo taková jako dobrá váha k tomu, že tam viděli toho Martina, kterýho všichni jako znají jako velkýho vzora a talenta našeho klubu, takže i to prostě si myslím, že trošku jako přidalo na váze těm videím. Jak už jsem říkal, ty videa jsme měli teda umístěný na YouTube kanále a pak jsme je teda přes odkazy umístěvali do těch jednotlivých dní pro jednotlivý cvičení. Četnost těch videí, jak jsem říkal, teda byla každý pracovní den jeden díl a propagovali jsme to přes naší členskou sekci, přes všechny skupiny interníma kanálama, to bylo mezi naše členy. A pak veřejně, vlastně, jak jsem říkal, Facebook, Instagram a web, kde ten web byl taková jako stěžejní pilíř, na což jsme se vším jako odkazovali a kde jsme tomu vytvořili i na webu vlastně speciální záložku, pod kterou to všichni jako najdou. Takže klidně, když bude někdo z vás chtít použít to nějakým způsobem, není vůbec problém. A ještě k té propagaci, my jsme trošku chtěli tomu zvýšit jako atraktivitu mezi našima členama a i hned vlastně loňské jaro jsme to využili tak, že jsme měli takovou týmovou challenge, kde mimo jiný byly jako jiný úkoly, ale měli jsme tam i speciální kategorie jako pro bonusové body a to právě byly body tady z těch projektů z toho Makej doma. Takže kdo prostě splnil cvičení z těch videí, tak pak měl ty bonusové body a tímhle my jsme trošku ještě víc ty členy naše jako motivovali, aby se jako neřekli, no, tak nám tady poslal nějaký jako videa, máme doma cvičit, ale měli jsme to prostě ještě trošku do té challenge, kde jsme třeba to měli i na kategorie, na týmy, na dvojice, a ty kluci mezi sebou všelijak soutěžili a dostal to z takový jakoby trošku náboj lepší. V každém dni, jak jsem teda zmiňoval, že jsme vydávali každý pracovní den jeden díl, tak byl úkol na dovednost s florbalkou, takže jakýkoliv různé vedení míčku, driblinky, všechno se tam jako objevilo, vždycky teda natočený v hale naším hráčem. A potom byl ještě úkol a video na nějakou kondici, takže rychlost, obratnost jsme tam měli, nějaký posilko lehký, bylo to tam pestřejší. K tomu videu jsme vždycky vlastně dotvořili nějaký popis, jednoduše, ve zkratce, aby to zase nikoho moc neunavovalo, nějaký dlouhý čtení, takže jednoduchý, krátký, stručný popis, doplněný i naším šéftrenérem o nějaké jakoby dávkování, a aby i ty kluci sami věděli, jak si to tak jako trošku rozvrhnout a snažili jsme se prostě, aby ten servis k tomu byl takový kompletní a nejenom jako tady máš video a odcvič si ho, ale aspoň jakoby jim to konkrétně nějak omezit, nebo omezit, to je jakoby možná špatný slovo, ale konkrétně jim trošku jako směřovat asi jak by třeba to měli cvičit, jak kolik sérií, počet cviků a tak podobně. Takže samozřejmě, kdo si dal víc, dal si víc, byli takový, co si jako přidávali. Ale to už jsme jako nechali na nich. Další potom, my jsme v každém tom dni měli teda dvě videa, to bylo asi první týden a postupně se nám začali ozývat i brankaři, že jako to je jenom pro hráče s florbalkou, že to jako moc úplně netáhne, že to posilko třeba jo, ale že by jako uvítali i nějaký brankařský videa. No a tady my jsme jako trošku narazili, protože když jsme v tom létě přetáčeli nějakých těch 150 videí, tak to bylo všechno zaměřené jenom, když to řeknu, jakoby na ty hráče a golmanský videa my jsme jako natočený neměli. A tady nám to zase jako přišlo trošku škoda, že prostě těm brankařům taky chceme dát nějaký servis a po nějaký spolupráci a jakoby ze známosti s klukama ze Slavie Plzeň, tak jsme ze začátku
navázali nějakou spolupráci s tím, že jsme používali jejich videa z jejich YouTube kanálu, kde mají taky jakoby superově zpracovaný brankářský videa. Takže my jsme ze začátku ještě pro ty brankaře tam dávali právě ty videa z té Plzně. Mezitím jsme asi během týdne natočili i svá videa s naším brankařem, s naším odchovancem, takže potom už jsme zase těžili z nějaký jakoby svý video kartotéky ze svého zásobníku i pro ty brankaře. Snažili jsme se získávat i zpětnou vazbu, protože my ty videa potom budeme dál používat i jakoby pro interní klubové využití, takže i potom, až trenérům budeme dělat takovou tu velkou kartotéku, tak jsme chtěli vědět, jaký videa mají jako větší úspěch, který naopak třeba jako úplně nepovedli, nebo někdy videa byly i trošku hůř natočený, když jsme se jako snažili točit to všechno jako jednotně, tak přeci jenom některé videa ještě třeba budou chtít přetočit. Takže my jsme získávali i na to zpětnou vazbu, ať už takhle jakoby díky videům, který třeba jsme získávali díky té challenge, kde nám tam vlastně důkazně museli nahrát nějaký videa, jak plní ty úkoly. A nebo i jako psali do mailu a rodiče třeba jako psali, že jako super, že děti jako donutíme cvičit i v tom pokojičku. Vlastně jo, musíme si uvědomit, že jsme byli vlastně před rokem v čase, takže tohle to byl jako jeden z našich prvních projektů, co vůbec jsme jako po tom, co nám utli nějaký kolektivní sportování v hale, jako vůbec spustili. Takže nechci říct, že historie, ale už to nějakou dobu je a naším právě cílem bylo to, aby když to něco vytvoříme, tak aby to jako nezapadlo a i teďkon, když někdo přijde a požádá třeba trenéra nebo šéf trenéra o nějaký individuální plány, tak on už jakoby může i říct, hele, tadyhle máme prostě dny, makej doma, sestavím ti tam podle videí, který tady prostě máme, veřejně si jako najdeš, otevřeš, sestavím ti tam plán podle toho. A on už prostě jakoby to má v tomhle tom daleko snaží a ví prostě kam šahnout a tohle to nám jako přišlo fajn, že nám to takový jakoby dvě mouchy jednou ranou. Prostě vytvořili jsme projekt v době korony a ještě nám to jako pomáhá do budoucna pro tvorbu nějakých plánů vlastně kdykoliv použitelných. Takže to bylo k tomu jako budoucímu opětovnému využití. A když se mám ještě jenom zmínit o nějakých nákladech, jako co nás to asi stálo, vyšlo, tak kromě toho, že to stálo mě nějaký čas a šéf trenéra, když ty videa natáčeli a tvořili, tak prakticky jakoby finanční náklady tam vůbec nebyly. Vytvořili jsme si tam z vlastních řad s vlastním jako webmasterem záložku na webu a videa byly natáčeny v prostorách, které byly jako použitý třeba při nějakých příměstských táborech nebo kempech, takže tam my jsme jako vůbec za ty prostory třeba ani neplatili a vždycky jsme využívali nějaké hluché místa jakoby na hale nebo na nějakých těch venkovních hřištích, takže prakticky náklady jako nulový, protože šéf trenér, nadšenec, ten to zase dělal jakoby značení a ze zápalu a já jsem zase přípravu měl jako v rámci nějaký svý náplně, svý činnosti jako v klubu, takže tolik nákladům, no a jak to jakoby fungovalo celý, myslím si, že to fungovalo velmi dobře, hlavně jako první nějaký ten měsíc, kdy to jako lidi neznali a čekali každý den, kdy vlastně vydáme ten nový díl. Postupně samozřejmě ta atraktivita pak jako klesala, ale pak třeba jak přišla i ta druhá vlna, tak nás potěšilo to, že se ozvali i jiný kluby, že to viděli u nás na webu, nebo že se o tom nějakým způsobem dozvěděli i třeba skrz tyhle ty prezentace, tyhle ty webináře. A vím, že už minimálně tři kluby jakoby využívali do svých řad naše tyhle ty videa, tyhle ty zpracované jakoby dny. Takže tím bych to jako chtěl uzavřít a klidně jako vám nabídnout, že pokud budete mít jako možnost nebo chtít vůbec to nějakým způsobem využít, zalíbí se vám to,
tak vůbec nám to jako nebude vadit, když to použijete, a spíš jako naopak nás to potěší, že nám třeba dáte nějakou zpětnou vazbu, že je to super, nebo naopak třeba i co tam zase není tak dokonalýho podle vás a my zase budeme mít nějaký podnět pro zlepšení. Takže tolik asi jako k představení celého projektu. Myslím si, že jsem na to tak jako shrnul. Maximálně jako k vyhodnocení, co dál, asi nějaký druhý díl nebo tak něco jako neplánujeme. Jak jsem jenom říkal, spíše, že to použijeme jako už jenom v interních kruzích, kdy z toho uděláme nějakou velkou klubovou metodiku pro všechny trenéry, až dotočíme ještě další videa, protože teprve jsme v nějaké polovině a dost nám toho ještě chybí. Ale určitě pro tenhle ten první počin nám ty videa, co máme natočený, jako postačily. Takže já se dostávám už úplně nakonec na prostor pro vaše dotazy. Pak, když teda na mě něco máte, můžete jak do chatu, tak i tady pomocí patřičky, takže dávám vám prostor se zeptat. Tak, vypadá to, že dotaz na tebe není žádnej. Já ti děkuju. Ještě dám chvilku prostor, abyste mohli ještě nějakou otázku vymyslet, jak na míru, tak určitě i na ostatní kluky. Jenom z organizačního hlediska. Aktuálně vám odesílám na vaše e-mailové adresy zpětnou vazbu, kterou vás poprosím, abyste mi do neděle 18.4. vyplnili, aby se vám mohl znát účast na webináři. A pokud žádný dotaz není, jakože to vypadá, že ne, tak já děkuju klukům za jejich čas.